Ahoj děti, jsme na straně nadepsané ch1 a pustíme se do prvního cvičení. Prosím, nahlas přečtěte zadání. Opakuj. Budete opakovat básničku k písmenu H, ale vy víte, že se někteří ke mně můžete přidat a můžete se mnou číst. Pozor, kdo se mnou bude číst. Musíme vždycky na konci řádku počkat, aby ti, co chtějí opakovat, tak aby na to měli čas. Tak pustíme se do práce, čteme a opakujeme. Jedna malá chobotnice chytila se do sítí. Zachránil jim malý ráček. Do práce se dal schutí. Výborně. Takže jsme poprvé přečetli a zopakovali básničku k písmenu H. Nyní vás poprosím, abyste přerušili video a našli všechna velká i malá H, která se v básničce nacházejí. Prosím, přerušte video a dejte se do práce, vraťte se, porovnáme řešení. Tak máte nalezeno, tak mě zastavujte. Jedna malá chobotnice, jo, tady. Takže obě dvě písmena, která tvoří ch, chobotnice. Tady je jenom co, to není. Tady je ch. Takže tady bylo jedno na prvním řádku. Chytila, takže tady chytila se dosítí. Dále nic. Zachránil ch tady. Zachránil ji malý ráček, také nic. Do práce se dal s chutích. chutí ch. Tady. Tak velké, ať koukám, jak koukám, tady není. Velké ch a malách jsou čtyři. Mm -hmm. Tak, taky jste to takhle našli. No, vy jste mě vlastně radili, takže jste to takhle našli. Tak, druhé opakování. Rozdělte se, kdo se mnou chcete číst, kdo chcete opakovat. Jdeme na to. Jedna malá chobotnice chytila se do sítí. Zachránil jí malý ráček, do práce se dal schutí. Tak myslíte, že máme připravenou básničku k tomu, abyste ji řekli pouze podle obrázků? Asi ano. Takže pojďme na to jedna malá chobotnice chytila se do sítí. Zachránil ji malý ráček, do práce se dal schutí. A nyní opět přerušte video a zkuste básničku podle těchto obrázků říci z paměti. Vraťte se, ještě jednou si ji připomeneme. Šlo to? Výborně. Takže ještě jednou společně. Jedna malá chobotnice chytila se do sítí, zachránil ji malý ráček, do práce se dal schutí. Výborně. a vy umíte další básničku, tentokrát básničku k písmenu CH.